Jsem prezidentem České manažerské asociace a z roku 2005 také laureátem soutěže Manažer roku. Rád bych vás pozval na konferenci, která bude 25. dubna tohoto roku předcházet vyhlášení vítězů jubilejního 20. ročníku Manažera roku, této soutěže, nejprestižnější manažerské soutěže v zemi, kterou pořádají vyhlašovatelé Svaz průmyslu a dopravy České republiky, Konfederace zaměstnavatelských a podnikatelských svazů České republiky a Česká manažerská asociace. Tvářemi a významnými aktéry této konference budou vítězové loňského ročníku Manažera roku, paní profesorka Siková a pan inženýr Stoklásek. Oba podpořili zaměření konference na problematiku výzkumu a vzdělání a jejich vlivu a jejich vztahu ke konkurenceschopnosti. Protože jsme ale v této oblasti svědky mnoha vážných systémových problémů, nazvali jsme konferenci Nenechme si ujet vlak. A to také proto, že reakce v oblasti vzdělávání, v oblasti vědy a výzkumu je velmi dlouhá. Je z podstaty věci velmi dlouhá a ta naléhavost rychlého řešení je tím větší. Čeští manažeři budou totiž v této oblasti řešit čím dál tím více problémů, zejména v oblasti asymetrie trhu, v oblasti nedostatku nabídky technicky vzdělaných pracovníků, které vyplývá jednak z demografického vývoje, ale taky jednak z nevhodné struktury vzdělání v naší zemi v této době. Ve svých příbězích, jak jsem již říkal, pan inženýr Stoklásek a paní profesorka Siková ukážou, jak je možno se s těmito problémy úspěšně vyrovnat a vytvořit jakési ostrůvky pozitivní deviace. Naše firmy a také naše státní správa potřebují, aby takovýchto ostrůvků pozitivní deviace bylo co nejvíce a aby na nich vyrostly základy systémové pozitivní změny, které připravujeme a tomuto posunu by měla také na pomoci panelová diskuze s politiky, kterou plánujeme těsně po skončení této konference, kde vlastně vyústění konference bude diskutováno s politiky s cílem dosáhnout jakési pozitivní změny. K vystoupení jsme přizvali i zahraniční odborníky. Představíme nové metody učení ze Spojených států, představíme úspěšnou symbiózu akademické sféry a podnikové sféry, tak, jak je praktikovaná ve Finsku, v zemi, která před 20 lety čelila velmi podobným výzvám jako naše ekonomika. A o tom, co chce ještě učinit na cestě ke zlepšení v této oblasti, v této problematice, promluví na konferenci vynikající odborník a vynikající manažer, profesor Fiala, ministr školství. Ještě jednou vás proto chci co nejsrdečněji pozvat na tuto konferenci, které se zúčastní 70 či 80 vlastně již letos finalistů soutěže Manažer roku a s ohledem na obsah konference, na závažnost té tématiky a i na již přislíbenou účast významných referentů si myslím, že nelze na takové konferenci nebýt.